Tak já jsem hrozně rád, že mě jsem Karel pozval, jsem hrozně vděčný, protože já jsem takový trochu exot v tom, že já hrozně obdivuju tu komunitu a co tady u nás v Čechách je, a já tady vůbec nikoho neznám, protože já jsem tak zvláštně jako izolovaně, ne na Strahově, na Letný, udělal startup, který byl globální, vůbec vlastně nebyl tady s Čechák nikomu propojený, takže se snažím přinést něco z toho globálního světa sem do Čech a hrozně rád, jakoby poznám lidi, co tady něco podobného dělají u nás doma a hrozně obdivuju, kolik na to vlastně lidí je. Můj hnedka první fuck up je, že jsem tu prznaty nepochopil a já jsem místo fuck upy udělal ten vlastně obráceně, já jsem vypíchl věci, co se nám podařily. Ale nejsem na tom úplně nevinně, já jsem to Karlovi dopředu říkal, protože jednak ten startup už to je nějakou trochu odstup, já už jsem nějakou dobu vlastně tam nejsem, asi 2-3 roky. A jednak s časem člověk se na to dívá a vlastně vidí to, co se povedlo. A trochu víc si říká, ty věci jsme vlastně, tam byly nějaké problémy, my jsme ale vyřešili a nebylo to tak vlastně velký problém. A já mám takový heslo, když jsem říkal Karlovi, když jsme se poprvé potkali, že vlastně připadá, že to je taková zvláštní kultura ve startupech, že všichni říkají, že se lidi mají učit z těch failů a že se mají z toho jako posunout dál. A já, když jsem dělal ten náš startup, tak mi si říkali, že je mnohem lepší si učit z těch úspěchů. A ono to je mnohem víc zakořeněný jakoby potom ve vás, co se naučíte, když se vám něco podaří. Myslím, že i jako psychologicky v hlavě, když něco se podaří, tak vám to řekne, já to jsem vlastně, teď už to umím, teď umím, jak to udělat znovu. Když něco nepodaří, tak sice je spoustu věcí, co musí vypořádat psychologicky s tím, jak se ponaučit a jak možná jsou potom teorie, co dělat jinak, ale to, co potom podaří, tak to je potom hrozně zajímavý, jakoby, protože se dá znovu replikovat. I když ne, se dá replikovat. No. Tak já dneska chci trochu jako proletět tou prezentací rychle. Já jsem vlastně vzal 9 nějakých bodů nebo takových typů, co se mi jako zdálo, že se nám podařilo, nebo že se může někomu z nás hodit. Ale hlavní jakoby přínos té prezentace jsem chtěl v tom, že tím, že vlastně nikoho neznám, tak si na konci vemte na mě e-mail a pokud budete mít někdy nějaký problém nebo budete potřebovat, je tady někdo zmiňoval, že se máte ozvat někomu, kdo už to třeba dělal nebo měl ty podobné problémy, tak mi napište a já vám vlastně rád jako poradím, pomůžu osobně s vaším startupem nebo vašimi problémama. Nebo s čím budu moc, nejhorší vám řeknu, že tomu nerozumím, ale vlastně celý to berte jako takovou jako moji vizitku a kontakt na mě, takže ta prezentace samotná je taková jenom, že tady budu vytahovat, co jsme vlastně udělali, ale možná vám o čem budu řečený potom později. Já jsem technický spoluzakladatel Lead Pages, což je nástroj na vytváření landing pages. Když můj co-founder řekl, že chce udělat landing page builder v roce 2012, tak jsem řekl, že se zbláznil, že to je webový editor, že už to není jako potřeba. A asi 3 měsíce mě přemlouval, abych to nakonec udělal s ním. A pak to nakonec jako udělali. A dneska jsem vlastně rád, že mě přemluvil, protože jsem byl naprosto proti tomu. A taky proto jsem já technický co-founder a ne ten marketingový. A jen tak v rychlosti nám se podařilo ze 3 lidí vybudovat firmu. Během pár let ze 3 nás bylo asi během 3 let na 170. Byli jsme vždycky ziskoví, dokonce ještě než jsme to spustili, tak jsme byli už ziskoví, protože jsme tu firmu předprodávali ten software klientům dopředu s příslibem, že ho jako spustíme. Poslali jsme jim jako videa, jak to už vypadá na vývoji. Tady Matouš tady v Praze vyvíjel a po měsíci tomu řekl, že ono v Americe nějaký zákon, že se to musí do 30 dnů spustit, potom jako předprodej, tak on jako a sakra, tak rychle dodělal. Takže jsme vlastně během 2 měsíců byli na produkci a pak jsme měli prostě continuous development, už prostě jelo a když jsem odcházel v 2016, tak to bylo asi 2 miliony dolarů měsíčně, dneska to je pro mě ještě asi víc a za ty roky jsme nasbírali asi 38 milionů v investicích, které jsme paradoxně nikdy nepotřebovali, protože firma byla zisková. A vlastně to bylo zajímavé, jakoby úspěch, ve spoustu jsme udělali skvěle, bylo tam spoustu jakoby fuck-upů a problémů, které, jak říkám, s postupem času si nějak jako nemůžu ani vzpomenout, nebo nebyly tak důležitý, nebo nebyly tak třeba zásadní. Na druhou stranu zase, když se člověk něco podaří, tak potom možná jako to není žádná jako ostuda říct, že se vlastně to podařilo, že vlastně spoustu věcí nám vyšlo. Já často říkám, že jsme já jsem začátku chtěl vybudovat takový nový Facebook nebo nový obrovský startup, pak se mi to podařilo. A teďka si vlastně dneska říkám, jak se o tom hodně mluví, jak tam dosáhnout, ale nikdo nemluví o tom, jako jak žít potom. Já jsem potom odešel z té firmy, protože už jsem jako tam vlastně se nudil, už jsem nevěděl, co tam dělat dál. Teďka se potácí ve myšlení nový startupy a co vlastně, jaký život je po tom startupu a vlastně má smysl ten startup dělat, protože to je obrovský jakoby, záhul, obrovská jako intenzita a
je tam spousta zajímavých věcí, člověk se neučí, je tam spousta taky negativního věcí, je to samozřejmě na třeba osobní život je dost náročný. A tak vám trochu povím to, co jsme jakoby, co se nám třeba podařilo, nebo co jsem zjistil, že jakoby se dá udělat, když se rozhodnete něco podobného, jako když se pustit. Hnedka první věc, já jsem tohle neviděl, já se omlouvám, já, jak jsem hrozně pohyboval v tom globálním prostředí, tak použijem často angličtinu a někdy ani nevím, jak to říct jakoby česky. Já to třeba nevím přeložit. A chci tím jenom říct, že ten Rus, o tom se furt mluví, tak když jsme začali ten startup jako budovat, tak my jsme, mě zase překvapilo, kolik věcí jsme dělali vlastně ručně. A já jsem si furt říkal, jako my uděláme software a on to prostě nějak poroste a lidi přijdou a ten marketing to musí jako nějak prodat. A toho tady, co jsem jako já, ten technický jako zakladatel, se naučil od mýho marketingového co-foundera. Mimochodem, my jsme byli tři co-foundři. Já jsem byl technický, pak byl můj jakoby marketingový co-founder, my jsme byli stejně starý a nám bylo kolem 30. A naše třetí co-founderka byla Tracy a tý bylo asi 50. A ta měla hrozně zkušeností jakoby v biznisu, v pravým, tak to bylo jako taková náš tajná zbraň. A on mě vlastně naučil, že vlastně ten růst každý měsíc jsme museli my dotlačit ručně. Co znamená, že takový ty krásný jako hockey stick u těch SaaS, tak hodně lidí neví, že ty první rok třeba, každý měsíc, ten sloupeček, co byl vyšší a vyšší, že to je vlastně falešný. To není, že by tam do té aplikace z ničeho nic sami přišli víc jako lidí. My jsme jeden měsíc udělali nějaký promo akce, udělali jsme nějaký webinář, nějaký partnership s nějakým velkým blogerem a další měsíc jsme si řekli, no teďka musíme udělat to samý, ale dvojnásobek třeba. Takže každý měsíc jsme toho dělali víc a víc, aby tam ta hokejka vlastně vyrostla. A to něco mě, co hodně si nevědomuje, že si myslí, že něco vybudujou a pak furt čekají. Ale my jsme si vlastně řekli, že budeme růst a my ten růst jako uděláme jako ručně. Takže jako hodně lidí dělá SaaS a čekají furt, že ta hokejka přijde. A já jsem si myslel, že oni musí člověk jako začít vybudovat. Jakmile člověk už tu první křivku potom narýsuje, tak ona potom už sama potom jede dál. Takže jsme reálně měli 20% růst, což je strašně moc, první jakoby rok, což nám to jako letělo strašně nahoru. Tohle je možná takový jeden fuck up, který jsme jako měli a to mi připadá, že možná všem přijde zřejmý, ale tohle bylo něco, co nás málem jako položilo zrovna. A to bylo, že jsme tak rychle jako vyvíjeli všechno a pouštěli se do toho jako biznisu a byli nadšení z všeho. Dali jsme jako ten vývoj a marketing a všechno kolem toho, že jsme si jako připadali jako tři mušketýři a jsme si řekli vlastně, že budeme jako co-foundři a tak dále, ale my jsme se nedohodli na podílech. Vůbec. Takže každý z nás měl jako jinou představu. Já jsem představu, že budeme 33% každý z nás, že jo. Tam ještě byl potom různě jako skrytý dynamiky, že vlastně oni dva byli předtím už business partneři, když jsem se k mě já přidal. A oni se mě najeli jako vlastně jako PHP programátora na WordPress a pak mě udělali jako founderem později, což je taky trochu nezvyklý. A pak to štípání dříví, to dělení těch podílů, když se investor začal jako se má se vyjednávat, kolik nám vlastně dá peněz na první měsíci po roce, tak to bylo jako naprostá jakoby noční můra. A to bylo dost děsivý, protože jsme hrozně dobrý kamarádi a najednou jsme měli prostě asi 14 dní hovory, kdy prostě tekly slzy. A já jsem mezi těmi hovorama četl knížku, která se jmenovala Founder's Dilemma, mimochodem doporučuju, která vypráví o tom, jaký jako páky člověk použít v tom vyjednávání, jaký všechny věci vytáhnout z minulosti, jaký jsem obětovaný příležitosti měl, co všechno se dá použít, aby dosáhl toho svého podílu, protože tam to bylo takový, že já jsem třeba očekával 30%, oni mi řekli, tak těch 5 bude stačit, že jo, a pak to dosáhl, nakonec jsem jakoby úspěšně to jako dobojoval, že jsem jako fakt dostal velký kus od té firmy. Ale jako bylo to hrozně jako se cervoucí a bylo tam takový prasklin mezi náma v těch stazích, kteří vlastně dokonce tam zůstali. A hrozně bych doporučoval každému, kdo jako dělá startup s kamarádama nebo s kýmkoliv, tak se dohodněte těch podílech na začátku. A pak jsem sešel ještě takovou moderní myšlenku, že se to dá takzvaný founder cupping, že se to dá v určitých momentech ještě trochu jako dovyrovnávat. Když třeba něco není úplně jasné na začátku, tak se do něj OK, ale ještě to dořešíme. Ale co nejvíc specificky, co to jde, protože nás to malém položilo jenom jakoby v těch stazích. A tam třeba byl takový moment, kdy já jsem řekl, OK, tak já to beru, já si dám ten malý podíl, jako to je jedno. A teďka ta Tracy řekla, ale já ne, já cítím svým hlase, že ty to nechceš vlastně. A to bylo hrozně zajímavý, že vlastně taková řekla, že se za ně zastala na její úkor a řekla, že když také půjdeme dál, tak já za pár let nebo za rok prostě budu nespokojený, že za ně to bude mě doutnat a pak si na jeho řeknu, jsem si řekl moc málo. Takže
musíte si říct o to, kolik si pak zasloužíte, aby vás to bavilo. A proto, když jako vyjednáváte v těch podílech, tak to je to biznis, takže tam nejdou ty vztahy až tak moc, pokud se týká toho vašeho podílu, takže doporučuji, aby být agresivní a naučit se vyjednávat, číst nějaké knížko vyjednávání o jak ty podíly vlastně fungují. A většina startupů skončí na těch vztazích mezi těma co-founderama. A když se ty podíly rozhodnou dobře, tak potom máte šanci, že se to vlastně tak moc nepodělá později. No. Další věc, kterou potom hodně lidí si neuvědomuje, že ten růst samotný, co jsme vlastně zažili, tady byl raketovej, tak to není, že se vám to tak jinak stane, ale je to vlastně rozhodnutí, který vy musíte jakoby udělat v tom týmu. A já si do dneška pamatuju ten moment, kdy jsme jako měli hovor a jako se zbavili, tak jaký vlastně chceme jako startup udělat, nebo jaký, jakou firmu chceme postavit. A tím, že vlastně ten marketingový co-founder Clay byl náš CEO, tak on vlastně to rozhodoval, aby se museli nějak s ním jako podpořit. Já jsem tady vůbec nevěděl, jsem řekl, jo, prostě budeme to dělat a nějak to jako čím víc, tím líp. A on řekl, ano, já chci prostě bilion dolar jako startup. A tohle rozhodnutí je strašně zajímavý v tom, že když se rozhodnete, že budete růst jakoby rychle, tak tím zároveň říkáte, že ztrácíte kontrolu. Když se rozhodnete naopak, že chcete jakoby mít kontrolu, tak tím zároveň odmítáte ten růst. A na každého z vás vlastně je to taková skoro přímá úměra, pod jakým úhlem budete růst. Jsou různé firmy, třeba jako Basecamp, který byl zmiňovaný, nebo i nějaký Balsamic Mockup a další, které jsou menší a rodinný. A ty se rozhodli, že budou růst pomalu, stabilně a budou mít kontrolu. Tam je zase risk v tom, že můžete být takový pomalý růst, který vás udusí a nikdy se nezvedete nahoru. Na druhou stranu nás třeba malem udusil i ten růst nahoru, protože to bylo tak jako děsivý, že jsme museli nejmat lidi prostě takovým tempem. Takže zajímá to. Je ta kontrola vlastně, ta kontrola se, to je dobrá otázka, promítá do hodně oblastí. Například, čím víc máte lidí, tím víc zaměstnanců, tím méně kontrolujete, protože už to neděláte sami pod sebe. Zároveň, když si přijímáte peníze od investorů, tak máte silnější růst, ale investoři na to budou kecat. Takže vlastně je to uměra mezi tím, kolik to kontrolujete v té firmě, do všech důsledků a kolik vlastně peněz máte. A peníze znamenají vlastně do určitý míry taky růst samozřejmě. Takže je tam zase, tohle je popsané v té knižce Founders Dilemma, kterou doporučuji, je tam zajímavá o tom celá kapitola. A jsou tam i různý grafy, je to i na internetu dokumentovaný. A já jsem o tom potom přemýšlel do té doby, než jsme jako tím vlastně potom procházeli. A když jsme o tom rostli, tak jsem přemýšlel vlastně, tohle bylo vlastně své rozhodnutí. A tak s tím vlastně nějak jako zatím musíme stát. A po té firmě líp, že jsem měl další dvě firmy, teď, které vlastně jsem udělal jiné rozhodnutí. Tam jsem naopak se rozhodl toho hodně udusit. A pak člověk může vidět zase v tom, že to, že ten startup neroste jako tou raketovou rychlostí, neznamená, že to je špatně. Když to je vaše rozhodnutí a chcete být jakoby hodně pomalej a stabilní růst, tak to taky naprosto v pořádku. Takže tohle ten jakoby koncept vám dovoluje si víc jako ujasnit, kde jste a kam chcete jít. Další věc, která byla zajímavá, že jsme od začátku vlastně byli hrozně nějaký anti jako startupovský. Já osobně jsem takový hrozně takový trochu exot, že já jsem vůbec nechodil žádný startup meetingy, ani jsem se jako moc nebyl s programátorama. My jsme chtěli hrozně od začátku, a to jsme se tak zvláštně jako shodli, že jsme chtěli jako budovat business. Prostě nám přišlo, že startup je o tom, že chceš jako něco spolu startuje a my chceme jakoby, aby to fungovalo jako firma. A zajímavé je, že ve startupech je spoustu takových zvláštních jakoby takových různých hlášek, jak se všechno má jako dělat, ale lidi zapomíná na tom, že to je prostě firma, která je zadlená na lidech a spoustu principů, které fungují vlastně po možná už staletí, jak organizovat lidi, jak fungují lidi jakoby v továrně, jak fungují lidi v velkých společnostech. Všechny principy hrozně furt jak fungují stejně. A v tom startupu někde takový jako zvláštní nádech toho, že to jako jsou mladí lidi a ty mladí lidi vůbec nevědí, jak se organizovat, jak se na zem manažovat, jak spolu komunikovat. A je hrozně dobrý mít někoho v týmu, kdo vlastně tomu rozumí z pohledu jakoby, jako lidí a podívat se na to moc jako firmu, ne jako startup a my jsme ty nejlepší, víme, jak to udělat. My jsme říkali celou dobu, že vlastně my nevíme, jak to dělat. My tři jsme vůbec netušili, jak to dělat. A celou dobu zase mysleli, že nejsme ty praví, aby tu firmu vůbec vedli. A to nás vlastně motivovalo k tomu se furt někoho ptát a zjišťovat, jakoby, jak to vlastně dělat správně. Koukat se na to, jak se firmy řídí, jak se jakoby, možná to není úplně jako zřejmé, jak se na tohle podívat, ale občas je dobrý se vybočit z toho jako startupovského jako vzrušení, ale vidět se na to jako na ten starý, nudný
jako biznis, podívat se na nějaké knížky o marketingu, o řízení lidí a ona to hrozně pomáhá, podívat se na to. Nám hrozně pomohla ta Tracy, která vlastně měla asi 25 let zkušeností v HR a v korporacích a v velkých firmách, takže ona věděla už prostě, jakoby, jaká je ta dynamika a my jsme vlastně byli taky dva kluci, co si hráli a ona nás vlastně jakoby pomáhala tomu dodat nějaký jakoby formální takový jako štít. Tak to je taky zajímavé, jako, taková spíš jako mentální jako myšlenka, nestarat se o to dělat jakoby startup, ale spíš jako firmu. Na konci. Tohle je další takový tip, to jsme jakoby spíš sami objevili, i zase v těch startupech a i třeba v technických jakoby konferencích, když jdete na nějakou technologickou jako programátorskou konferenci, tam je spoustu metodik, Scrum a různý jako věci, jak se mají lidi testovat, jak se mají dělat všechny možný retrospektivy a briefingy a všechno možný. My jsme praktikovali něco, co jsme takhle sami nazvali Heroic Development, kde jsme mu říkali Slaying the Dragon a je to takový jako, že vlastně trochu to i daný tím, že já jsem takový jako, já nejsem moc jakoby dobrý programátor, já jsem byl tý v grafik, pak jsem byl jako UXA, pak jsem byl dělal všechno možný, takže se necítím, že jsem vlastně jakoby nic, takový jako mix všeho hromady a z toho je takový zvláštní komplex, že vlastně nejsem jako programátor, takže jsme jako budeme prostě řešit nějak, jak se jako podaří. Já jsem se potom jenom bavil s tím kofán, říkám, já vlastně nejsem tak moc dobrý, on říkal, jsi takový jako street smart. Takže já jsem jako takový, jako, že my jsme nejímali lidi, kteří dokážou nějakou něco vzít a nějaký chytře vymyslet. A vlastně my jsme to dělali tak, že jsme najali programátora, řekli jsme mu, běž a udělám analytics. A my jsme takový jako štěstí, jsme nejímali tak správný lidi, že prostě on šel a během týdne nám udělal analytics a vůbec se nás jako neptal skoro, co potřebujeme. A to je strašně takový zvláštní v tom, že tam se spoustu komunikací vůbec nedělo. My jsme měli to štěstí, jsme najímali hrozně dobrý lidi, kteří dokázali hodně věcí vyřešit úplně sami. A první možná 15 jakoby, lidí, co jsme takhle najeli, tak byli tohohle typu. Takže vlastně, jakoby, tak se říká tý superstar, nebo takový ty lidi, co jsou hrozně samostatní, jako jsem byl třeba já, nebo první další 3-4 programátoři. A to bylo strašně klíčové pro tu firmu. My jsme udělali jeden špatný ten hire, tak vlastně by ta firma možná neuspěla, protože jsme měli takovou tajnou techniku, kdy jsme vlastně najímali lidi, na který nemáme peníze. Jsme najali programátora v Rumunsku za 8000 dolarů, který byl pravděpodobně nejdražší programátor jako v Rumunsku, protože byl tak skvělej a v té době on měl víc peněz než já a Clay dohromady jakoby v té firmě a strašně se nám to vyplatilo. A my jsme mu neřekli, že nemáme peníze na něj na druhý měsíc. My jsme měli na jeho plat na jeden měsíc jenom. A on během týdne napsal nový analytics, jsme spustili, udělali jsme k tomu kampaň a vydělal si on na sebe peníze, aniž by o tom věděl, a další měsíc měl na svůj plat. Tak takhle jsme mě používali jako Heroic Development a to se zase promítalo do těch měsíců, jak potom ukazovat ty grafy, jak to roste, tak to je taková jakoby trochu temná technika, my jsme nedělali žádný testování, nic. Programátoři deployovali na produkci sami, když se jim zlíbilo a fungovalo to úplně skvěle, aby se to vůbec nebál, protože jsme zase měli tak strašně rychlý vývoj, že jsme ty chyby rychle opravovali a rychle jsme se s toho učili, takže tam zároveň fungovala taková i zodpovědnost, že ten programátor sám věděl, že když to deployne, tak nemůže jít na rande, protože se to potom možná jako pokazí a často se to pokazilo, ale jakoby když potom člověk dělá něco takhle jakoby hrozně rychle rostoucího, tak všechny ty metodiky najednou prostě nefungují. Takže potom funguje být takový, jako, takovou street mentalitu si jako vybudovat, se nám docela jako, podařilo. No. Další věci, pak tam mám takových pár takových drobnějších věcí, které jsou takový možná netypický a to zase třeba bych tady na té konferenci nebo na setkání spíš zhrnul, jakoby, jak třeba využít fuck-upy vašich klientů, což jsme třeba my udělali a to nazýval 404 hack, což je, my jsme landing page builder a když se vlastně dokoupí u nás, tak může dát, jakoby dělat landing page, kde lidi používali prostě marketing, pro svůj propagaci a občas se stalo, že ten klient přestal platit a my jsme mu vypnuli jeho účet. A co se stane? Vlastně to jsou internetové stránky všechny jeho, který on na ně posílal nějaký trafik, měl na ně odkazy a my jsme zjistili vlastně, že když to jako vypneme ten jeho účet, tak ty stránky přestanou fungovat. Normální firma by ukázala 44, že ta stránka neexistuje. My jsme našli ty stránky, co vypnuli, dali reklamu na naší firmu. A co jsme zjistili, že spoustu klientů platí dál a furt posílá trafik, platí reklamy na Facebooku a protože tam posílali ty parametry, jak jsme viděli, kolik tam zaplatili a spoustu klientů nám financovalo růst, když už nebyli naši klienti, protože nám posílali furt trafik, tak tohle nám obrovsky jako pomohlo.
A někdy jako i nemůžu se podívat na ty věci, že se to nemusí dělat všechno tak, jak se jako to má dělat. A tohle nebylo to žádný jakoby, vyložení jako evil řešení a podle mě docela elegantní. To mě to motivovalo potom zpátky se vrátit a začít platit, protože se mu to vyplatilo taky. No. Další takový jako zvláštní, vlastně to je takový fuck up. My jsme vždycky bavili, jaký funkce vyvineme a každá funkce se bavili, jestli dokážeme prodat. Každý tlačítko, co se udělalo, tak na něm bylo nějaký video, kampaň nebo nějaký blog post nebo nějaká ta. A na cancel tlačítko v té aplikaci se nikdy nedostala priorita, protože prostě se to nedalo prodat. Tak já jsem neprosadil nikdy jakoby technický ředitel té firmy, aby jsme naprogramovali rušení účtu, protože můj marketingový partner říkal, to nemůžu prodat, to se nedá jako udělat na kampaň žádná. Takže jsme nenaprogramovali asi rok a půl cancelování účtu. Dělalo se to hrozně komplikovaně, nějak jako z databázy a support musel dělat jako doznamu seznam lidí, kteří chce cancelovat, protože nám je dali do měsíčně, my jsme je rušili. A to zase ovlivnilo to, že ty stránky tam byly mnohem díl, mnohem víc měli jako ten klient, vlastně tam exposure, protože se účty moc jako nerušily často. A zvláštním způsobem to potom dospělo k tomu, že jsme každý klient, co chtěl jako zrušit účet, tak jsem musel o to prosit a musel komunikovat s tím supportem. A on ten support měl zvláštní motivaci v tom ho nepustit. Takže vlastně jsme se s ním hrozně dlouho jako bavili o tom, jestli to fakt chce zrušit, protože to pro nás není moc jednoduchý. A díky tomu nám on musel vysvětlit všechny důvody, proč odchází. A to nás hrozně jako poučilo, aby jsme si zjistili, aha, tak oni odchází kvůli tomuhle tomu. A místo toho jsme se snažili dělat nové funkce, který vyplynuly z té konverzace. Takže potom polovina nových feature byla z toho, proč lidi odcházejí. A to bylo zase zajímavý hrozně pro nás jakoby metodika. A pak, když jsme konečně asi po dvou letech naprogramovali tlačítko cancel, tak jsme po pár měsících znovu zrušili a zase se k tomu vrátili, protože to byl potom úžasný vlastně jakoby zdroj informací. A ne takový, že máte v té aplikaci formulář, nějaký důvody a může se lidi jako třikrát potvrdit. To, že mluví s člověkem v tom supportu a opravdu mu vysvětlí, proč to nepotřebuje, je hrozně užitečný pro tu firmu. Další potom taková zajímavá věc, která pro mě byla taky dřív hrozně nová a teda myslím, že hrozně jako někdy podceňovaná ve startupech, a to je, my se snažíme někdy udělat takovou aplikaci skvělou pro jednoho uživatele, ale možná jste to už slyšeli, ale já to stejně zopakuju. Když mi potom vysvětlil můj co-founder vlastně pojem network effects, a v čem to vlastně je užitečný, tak jsem tím fascinovaný hrozně. A hodně věcí jsme vyvinuli my přímo za účelem, aby tam byly v té aplikaci takzvané network efekty. A network efekty je něco, jakoby, když si zamyslíte nad telefonním systémem a když byly u nás v republice zváděny telefony, tak pokaždý, když nějaký váš známý si konečně nainstaloval telefon, tak celá telefonní síť z ničeho nic je pro všechny mnohem víc užitečná, protože se dovolají i jemu, který dřív neměl telefon. Dneska to možná je spíš třeba, že si konečně nainstaluje WhatsApp nebo Telegram. Tak to je podobný efekt. Čím víc lidí v té aplikaci je, v té síti, tím víc je užitečnější pro všechny. A to je zajímavá věc, protože někdy se ta aplikace hrozně piluje, aby byla nejlepší vlastně pro toho jednoho uživatele, aby měla tam skvělý user experience a všechno. Ale lidi už nepřemýšlejí nad tím, jak tu aplikaci postavit, aby čím víc tam je lidí, tím byla užitečnější pro všechny. Tím pádem, čím víc tam lidí se nahrne, tím víc pomůže ostatním. A teďka bych to dal nějaký příklad, že to možná trochu víc matoucí. My jsme měli landing page builder, který dělal vlastně jako landing page, kde lidi se, hlavní cíl je, že tam zadají e-mail a to je pro nás konverze. Pro nás bylo hrozně důležité, aby ty konverze byly co nejvyšší. A lidi se nás ptali, která ta landing page je nejlepší. Tak my jsme vymysleli, čistě jako pragmaticky z toho, že chceme mít network effect, že uděláme vlastně takovou jako globální statistiku před celou platformu a budeme neustále testovat všechny zákazníky a měřit jejich konverze a měřit konverze jednotlivých landing page. Tím pádem jsme byli schopni říct, že tahle templatea má takovouhle conversion rate přes ty klienty. Což bylo úžasné v tom, že lidi z té aplikace potom mohli dát jakoby sort by conversion rate a mohli si vlastně sečítit ty šablony na ty landing page podle conversion rate a ta se neustále aktualizovala. Každý vlastně minutu se to měnilo podle toho, co zrovna na tom trhu bylo lepší. Takže místo, aby jsme my dělali analýzy, vymýšleli jaký blog posty a říkali jim a tvrdili jim, co si myslíme, že funguje teďka na trhu nejlíp, tak ta aplikace se neustále sama zlepšovala a učila. A čím víc lidi používali, tím víc lidi vlastně dostávali z toho jakoby hodnotu. A tohle bylo strašně fascinující, protože lidi říkali třeba, že máme třeba tak dobrý builder na ty stránky, ale máme tam tu zabudovanou vlastně conversion rate, který můžu oni jako použít a to pro ně lidi hrozně bylo užitečný. No. Takže jakoby, když budete nějaký aplikace, tak doporučuji zamyslet se nad tím, jak to celý otočit, aby se ty uživatelé
navzájem pomáhali, tím, jak to víc používají. Další věc potom byla například i marketplace, ty další, jako potom, že jsme udělali marketplace pro templatey, kde lidi mohli svoje templatey potom i prodávat ostatním lidem a navzájem si pomáhat. No. A teďka, to vlastně bylo i v názvu té přednášky, když jsem vás s tím chtěl trochu nalákat. To byl poslední takový mentální zase takový jako přístup, který mě fascinoval v tom, a možná, že to je i trochu jakoby trošku taková americká záležitost, protože jednou už nás v té firmě bylo třeba 120 a náš CEO k nám přišel a řekl nám vlastně, že teďka je ideální čas stát se jako lídrem na trhu. A během několik měsíců po tom meetingu jsme se jim stali a byli jsme hrozně oslavovaní, že jsme jako vy lead pages jsou v té době nejlepší. Dneska je to takový trochu sporný, dneska tam je třeba 5-6 různých firm, kteří se o to furt bojují, kdo je nejlepší a v každém srovnání jsme někde jinde. Ale ten rok, myslím, že to bylo 2015, jsme opravdu jako dominovali hrozně. A jak se stát vlastně lídem na trhu? A to bylo hrozně zajímavé, že klik nám přišel a řekl, lídem trhu se stanete tak, že začnete přemýšlet jako líder trhu. A to je taková jako hrozně, se to jako lehce řekne, že jako myslíte jako líder trhu, ale když budete v tom mentalitě, že někoho dosahujete, někdo jiný líder trhu, tak vy zabudujete do svého myšlení a rozhodování to, že jste furt za ním, že chcete toho jako dohnat. Zatímco, když se podíváte na někoho, kdo je jako líder trhu, třeba jako Apple, tak oni se nemají s kým srovnávat. Oni prostě jsou nahoře a jediný, kdo se srovnávají, jsou oni sami. Takže když si jako představit, tak já jsem líder trhu, i když tam ještě nejste, my jsme v tom dobu ještě nebyli vůbec, tak v tu chvíli, tím, že si jakoby do té celé struktury, do té své firmy zabudujete toto myšlení, tak to ovlivní vaše rozhodování. A spoustu věcí, které potom řešíte, jakou feature udělat, jak se chovat ke klientovi, jakým způsobem budeme eticky třeba řešit ten problém, tak si neřeknete, no já jsem líder trhu a tohoto já prostě nemůžu dělat. Takové rozhodnutí my nebudeme dělat, takové lidi nebudeme najímat. A najednou se ty rozhodnutí propagovaly do celé firmy a tohle jedna věc, jeden ten meeting, kdy jsme si mi řekli, my budeme líder trhu, ve všech se taková zvláštní, jako nastala taková zvláštní motivace, aby asi 3 měsíců to potom přišlo a my jsme dostali další investici a další jakoby, úspěch potom v tržbách, že vlastně jsem potom pochopil, že to hodně o tom je, jak se jako na tom nahlížíte tu firmu sami od sebe a to nám hrozně pomohlo. Tak někdy mám pocit i v Čechách, že takový jako zvláštní náš takový jako takový malomyšlenkářský jako problém, to, že jsme z malé země, že vlastně se často soustředíme třeba na náš trh, ale já jsem si od začátku říkal, že chci dělat vlastně globální věci a myšlet, mít klienty vlastně po celém světě, tak je hrozně důležitý jako někdy si právě říct, že já půjdu a udělám něco velkého a budu lídem trhu a vlastně kdo se jim stane, jenom ty lidi, co tohle vlastně si řeknou a pak jdou a něco taky udělají. Tak byla to taková strašně zajímavá zkušenost, já jsem potom dál o těmi prostě bojuju a dělám nový startupy a vyrábím software a hrozně mě to zajímá a hrozně rád jakoby budu dál sdělat něco v Čechách, protože jak říkám, já jsem většinou mluvil někde na anglických konferencích a zahraničí a tady v Čechách jsem moc nebyl exponovaný, ani jsem nikoho neznal, tak i jsem rád, že tady jako díky Karlovi navážu nějaké jako známosti a můžu někomu tady pomoct. Tak jestli máte nějaké otázky, moc rád vám odpovím. No je, já jich mám taky pár. Mě by třeba zajímalo, navážu na tohle, jak se dá ten úspěch zreplikovat, protože Lead Pages je ohromný úspěch. Já jsem viděl nějaká valuace stovky milionů, miliard, nevím už ani. Jsem tady půl miliardy, nevím, co to je. Tak jak se ti to teďka daří, no, nebo z těch velkých očí, jak je to zase skok na... Tam je zajímavé, že se potom dál bavíme s mnou jako founderama, jak se to dá jako zreplikovat. A já jsem potom jednou to někomu shrnoval, že asi 15 proměny, které jsme tehdy jakoby v tom roce 2012 jakoby mohli se na ně potom zpětně podívat. Například to, že jsem já jakoby tehdy začal používat Google Cloud platformu, to, že vlastně můj co-founder marketingový měl už za svou hodně zkušeností, tím, že tam byla Tracy, která měla zkušenosti z HR a z účetnictví a z všeho možného, tím, že ten trh byl ve správným vlastně, a teďka vlastně bych mohl jít dál a dál, je tam asi 15 různých proměnných a všechny proměnné byly vlastně na, jsme zvládli na jedničku. I to, že jsme třeba všechny prvních třeba 15 hireů, všechny první 15 lidí bylo naprosto, co jsme potřebovali. A pak je 16, který prostě jenom štěstí. A se na to člověk podívá, řekne si, no tak tohle je hrozně, hrozně těžký a hrozně demotivující, a vlastně to znovu se zkoušet vůbec. Na druhou stranu je to i zrušující, takže jakoby já to můžu doporučit. Hele, k tomu rušícímu tlačítku,
Neměli ano. jste třeba už při velkém počtu klientů nějaký negativní reakce, nějaký shareování, že lead page se nedá odhlásit, nebo... Spíš třeba support tam jako dost se ozýval, že nestíhají, tak jsme dali víc lidí na support, protože to bylo levnější, než dělat nové featurey. Takže okay. supportáci byli levnější než programátoři, tak jsme jim dali víc. Takže jsme měli velmi obrovský support tým jednou. Ještě mě zaujalo, ještě promiň. Ještě poslední než já, abych na to zapomněl. Ale ten Rumun programátor třeba, jak jste jako na dálku poznali, že on je ten pravý, toho potřebujete, jak jste tam si ho třeba proklepli? Nebo? Zajímavý, my jsme hledali někoho, kdo je fakt schopný, já jsem měl určitý parametry a našli jsme nějakou agenturu, která pronajímá programátory a ta nám ho nabídla. A řekli, že to je stejně lepší člověk na ty parametry. Já jsem měl i hovor se svým manažerem, už všechno bylo na spadnutí a pak Tracy, která vlastně je taková trochu zběhla v tom HR, měla nápad a našla jeho e-mail na GitHubu, poslala mu e-mail jako bokem a nabídla mu jako pozici na našem startupu, aby jsme vlastně ukradli z té firmy. A půl roku to on nevěděl, že jsme vlastně ho vyfoukli z té agentury, ale jemu to potom už nevadilo, on byl rád. Ale bylo to jakoby, bylo to dost náročný, ale pak jako já jsem mluvil s jeho manažerem z toho celou firmu, v té velké firmě, která byla největší v Rumunsku, on byl ten nejlepší, takže jsme vlastně šli po tom nejlepším člověku. No. A každý ten jako člověk byl nějakým jako zázrak malej. Jsme to nevěřili, že bychom ho našli potom. Jo. Pak druhý člověk byl jeho kamarád, který jako byl hrozně těžký ho taky najmout, prostě, třeba z nějakých právních jako důsledků. A každý ten člověk byl prostě hrozná náhoda a štěstí, ale jako i nějaký jako skill tím způsobem, jak jsme je našli, tak to bylo každý takový, jako, že se říkali, to bylo fakt jako halus, jak jsme to udělali. No. Ahoj, díky za super přednášku. Já bych se chtěl zeptat, nemáš nějaký tip jeden, jak při tom hiringu poznat toho správného člověka? Mám. Já jsem byl jakoby trochu hozený do toho jako programátor, jako technický. Já jsem neměl žádnou zkušenosti, jak jako najímat lidi, tak jsem vlastně se musel zaběhu vyměšlet nějaké jako vlastní technologie a metodiky, které jako to použít a shodou okolností jsem si vybudoval jich několik. Jedna z věcí, kterou jsem já dělal, že jsem těm programátorům dával nemožný úkoly. Já jsem jim zeptal se ho na tom hovoru, jak by řešil nějaký technický problém, který třeba řešíme my. Teď nemáme to řešení ani my sami, a on ho musel na tom hovoru sám přede mnou vyřešit. A neměl tomu informace a nemohl ani na to googlovat. Když mi řekl třeba, já potřebuji pár dní, abych to vygoogloval, tak jsem mu řekl, no tak naschledanou. Ale ty programátoři, jako třeba ty první dva Rumuni, tak ty prostě se mu strávili třeba hodinu na telefonu a ptali se mě, jak to ta platforma funguje, co vlastně tam je. Až takhle jsem zjistil, ten člověk jako má zvídavost a dokáže se tam dostat. Takže za prvý na tom nemožný úkol a nepustí to, dokud ho nevyřeší s váma. A další věc je, že se mi potom hodně lidí se ptá, jako, a co všechno umíte a jaký máte programovací jazyky, tak já jsem se zeptal, jaký máte nejlepší programovací jazyk a pak jsem se ptal, a co se vám nelíbí. Pak jsem začal lidi ptát, co se jim nelíbí a co jsou nespokojený. A tam máte zajímavé odpovědi potom, když někdo něco hodně používá a chlubí se, že to umí, tak potom by měl schopný odpovědět na to, co v tom je špatně. A většinou takhle jako věci dost odpovídají na tom, jako jestli ten člověk vlastně tomu rozumí nebo ne. Nebo jsem řekl, jak vlastně nejoblíbenější knihovna. A potom jsem řekl, a co je daní špatně. A poslední věc jsem se potom ptal, jaký byly jeho největší úspěchy v té firmě. Mě moc se zajímaly jako právě reference, co si on myslel, že dokázal sám. A to bylo taky zajímavé, že právě ty lidi se začaly jako vlastně vypadlo z nich, že vlastně nikdy nic si nedokázali a nemají moc jako úspěchu. Zatímco ty jiní lidi, ty začali se chlubit, co udělali, co zvládli a úplně se nadchnuli. A to bylo zajímavé pozorovat, jako jak ty lidi jako rozkvétají. A tak lidi jsme mi chtěli, takže vlastně to ty tři věci dohromady to dost pomáhali. No. Super, díky. A ještě jedna rychlá otázka, jak jsi se poznal se svými co-foundry? To je zase úplně na jinou přednášku, to je takový jako Karate Kid story, když jsem jel na Filipíny studovat bojové umění, tam jsem se potkal s nějakýma digitálníma nomádama a skrzně jsem se nějak jako někomu přichomejtnul. Byl to vlastně úplně jako šílený, jako celý epický příběh, jsem se poznal a pak nás někdo představil skrz nějaký online kontakty, ale doporučil bych vlastně vyletět z hnízda. Já jsem, kdybych byl tady v Čechách, tak to nikdy nepotkám. Já jsem se vytvořil síť kontaktů v zahraničí skrz cestování a pak skrzně jsem se potkal s tím co-founderem, ale bylo to v ten rozhodující moment, kdy on na mě získal reference, byli už kolem mě lidi z té mojí sítě, kteří mě vlastně doporučili jemu, kteří jsem třeba já na Filipínách jim pomáhal, byl taky Američan, co počal pro Deutsche Bank a byl takový hrozně jakoby, takový network efekt přesně, že jsem jakoby, asi bych doporučoval vytvořit si síť, která není kolem vás, takže jakoby vytrhnout se ze svého domácího prostředí a jet do nějaký jiný země, do jiné komunity. A to mě pomohlo asi nejvíc. No.
Zádu. Marný. Děkuju. Čau, já jsem jmenuji Wu. A mě strašně zajímalo, že vy jsi říkal, že když jste rejzovali ty peníze, tak se už byly diskový, takže jste vlastně ty peníze nepotřebovali. Mě zajímalo, na co jste ty peníze nakonec použili a jak jste na to přišli, na co ty peníze použít? To je taky dobrá otázka. My jsme ty peníze nepotřebovali ve smyslu v tom, že když děláte něco jakoby bootstrappingem a všechno si financujete sami, tak to je docela zábava, je to takový jako napínavý. Jakmile se dostanete na $500 milionů měsíčně jakoby zisku a všechny utrácíte na platech, tak jste v situaci, kdy ta samá věc, když jste třeba malý startup a vyděláte třeba 100 000 dolarů nebo $50 000 měsíčně, tak jeden měsíc špatný vás ještě nepoloží. Jak to jako zvládnete? Když potom utrácíte každý měsíc $500 milionů na platech, protože nemáte ty programátory hrozně rychle, tak jeden špatný měsíc tu firmu položí kompletně. A nám došlo, že když budeme 3 špatné měsíce, tak ta firma končí a nic neuděláme. Takže když potom chcete růst rychle, tak všechny peníze, co vyděláte ten měsíc, rovnou utratíte vlastně. Jsme měli skoro bez žádného bufferu a ta investice je vlastně jako buffer. My jsme to nakonec nepotřebovali nikdy, což bylo hrozně štěstí, ale my jsme to nevěděli v tu dobu. Takže kdyby jsme v tu dobu třeba 2015 a měli nějaké problémy, tak jsme museli propustit třeba celý tým nebo půlku týmu a to bylo hrozně drastický. Takže vlastně jedna věc je, že ty peníze byly jakoby záloha, takže de facto seděli v bance a nic jsme na ně nešáhli, měli jsme dokonce zákaz je používat k ničemu, jsme museli furt vydělávat dál, aby jsme nezrušili ten zdravý efekt toho bootstrappingu, že jsme si nekupovali nový office, nic, jenom jsme tohle. A pak nakonec ta investice na konci to bylo nějakých, když už jsme byli nějakých 38 milionech dolarů, tak jsme začali, to už bylo cíleně, to bylo na akvizice, protože jsme nám došlo vlastně, že určitou funkcionalitu jako landing page builderu už nestihneme vyvinout tak rychle, tak budeme brát jiné firmy. A koupili jsme vlastně Drip, který byl vlastně jako marketingový nástroj na e-mailing, který logicky zapadal do té platformy. Dneska možná ten Drip bude cenější, než jsme vlastně byli my. To bylo celý zajímavý, že vlastně se to celý jako přetočilo. Takže vlastně akvizice potom. No. My jsme měli 5, 6 a pak nějakých těch dalších, už nevím, to bylo 17, 27, no, prostě bylo to docela divoký. Další otázka, ještě někdo? Tam byl můj e-mail, on to Karel přesunul. Já jsem tam dával můj e-mail. Můžeš za mnou přijít nám vizitku, nebo... nebo napište Karlovi, vám dá mě kontakt, kdybyste někdo potřeboval, já... Napište. No, tak vám děkuju moc a uvidíme se tady nahoře, v 7. patře. Super, díky.